Tak čau, teď zase dělám nějaký video, hodně záznamu. Teď momentálně s Torstejnem jedu do Stavangeru na fotbalové utkání. Hraje tam přímo Stavanger proti, nevím co to je, vím, že tam je napsáno nějak Viking nebo tak něco. A nicméně teď asi před 5 minutami jsme vyjeli. Je to vlastně nějaká, jedem tady takhle tou lodí. Tady zaznamenávám, zřejmě tam do toho přístavu asi na kameře úplně není vidět. Mělo by to trvat nějakých 20 minut. S tím, že tady, jak je vidět, tak tady čekají. Je tady kamion, dva kamiony, jeden autobus, kterým teď pojedeme, kterým se tam dopravíme vlastně. A auta, no, který potřebuju taky nějak vycestovat, protože jiná cesta nějak není. Pokud jsem to pochopil do Stavangeru dobře. Je jich tady asi tak momentálně, když je tak spočítat, 30-40 aut na té lodi. Tady za mnou je teď takový restaurant nebo takový větší bufet, kam si lidi můžou sednout. Celé nějaký kafe, čaj, jídlo, cokoliv prostě. To je takový, jedu teď po druhý takhle na lodi, jednou jsem jel, když jsem vlastně jel poprvé a to byla noc, takže jsem nevěděl nic, takže tady to je pro mě úplně první pohled. Takový zvláštní, jak se ta loď že divně kroutí, jo, jdete vevnitř a úplně ztrácím tam balans jak vůbec. A jinak jako dobrý, je to úplně super, fakt super jakoby. Takže tak, no, když tady vidět, tak tady další Tesla. Teď na téhle lodi jsou dvě Tesly, což jsou auta za 3 mega bezmála. Takže jako to je taky hodně zajímavý, no, těch elektroaut je tady spoustu a těch Tesel neskutečně moc, jakoby. To je skoro jak u nás třeba Passaty, jo, tak tolik je tady těch Tesel. Což je úplně nechápavý pro mě. No, takže hodím pak ještě nějaký video z toho zápasu, mám tady slabou baterku bohužel. Prostě nějaký fotky, no, tak zatím se mějte.